Přátelé, již delší dobu jsem chtěl natočit tady toto video. Bude krátký. Podařilo se mně udělat jednu hrubku v komentáři. A nevěřil bych tomu, že kvůli jedné hrubce tolik lidí bude investovat energii do něčeho, co bez tak už neovlivní. Ta jedna hrubka rozproudila debatu prakticky o ničem. Co se změní v našem životě, jestliže budeme komentovat věci, které nemáme pod kontrolou. Přemýšleli jste o tom, že toto právě ti, co nás chtějí zotročit, že právě o to jim jde, aby nás rozeštvávali sochy žen s pindourama, 80 pohlaví, spoustu jazyků, aby se lidé nedomluvili. Pojďte, vykašlem se už na to. Budeme si brát od těch druhých lidí jenom to, co je pro nás dobrý, jenom to, co nás posouvá dopředu. Nebudeme kritizovat, nebudeme pomlouvat, ani nebudeme se nenávidět. Pojďte, dáme si cíl, že každý den budeme něco lepší, že zahodíme svoje ega a že budeme vítězové v tom krátkém lidském životě. Přeji vám pěkný den. Čau, čau.